Dámy a pánové, teď nás čeká konec jedné lidské důstojnosti v přímém přenosu. Z Aleše Hámy bude Petr Kotwald. To nebude vůbec žádný problém. Tohle se nikdy nebylo stát. Bába Leola Bumule, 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 na starých mapách je Bumule. Na tý ostrov, kde ví, co chtěj, nemají tam banky a parlament. Mumulent najdem a nesleze z něj. Bába Leola Mumule, Bába Leola Mumule, Bába Leola Mumule, Bába Leola Mumule. Veselou zemí je Mumule. A mumu mu kuk, mumu I love you, tu váží cent, mumu let na den, a my jsme mu buk. Aleš Háma jako Petr Kotwald a Petr Kotwald jako Petr Kotwald. Ne, je dobře, že můžeme tu maskérskou práci sledovat takhle jakoby rovnou ve vývoji, že tady vidíte, jak se dá udělat Petr Kotwald poměrně věrohodně a tady se můžete podívat, že Petr Kotwald pravděpodobně v části své kariéry vypadal jako Milan Chladil. Jak se vám zpívalo spolu, chlapci? Já jsem věděl, že tady bude, takže já jsem byl spíš vyděšený, když jsem ho vedle sebe uviděl. Ano. Ale já jsem byl taky vyděšený, když jsem ho uviděl. A byl to tak strašně překotně rychlý, že vlastně ani nevím, že to bylo. Už je to pryč, je to za náma. Dejme si to ještě jednou, pojďte. Ale. Nechme to bej. Já teda musím, já jsem rád, že se vlastně potkáváme takhle na jevišti, protože já jsem Petra vlastně strašně dlouho neměl rád, jako vůbec, protože v životě člověka jsou hrozně důležitý etapy. Třeba když přijdete o ten mateřský prst, že jo, maminka vás přestane kojit, pak následuje dlouhá etapa, než si seženete jakoby konečně nějaký jiný prso. A to právě je ta etapa, kdy se začnete zajímat o děvčata a v té době chlapci většinou zjistí, že děvčata se nezajímají o vás, ale o nějaký debilní zpěváky. Bohužel pro nás přišlo to v nešťastnou etapu. Holky z naší školky zrovna byly v tu chvíli, kdy já jsem začal mít zájem o děvčata, takže vlastně jsem dlouho jako měl v sobě jakou nenávist, Petře. Teď musím říct, teď jsem poslední dobou, už jsem zase pár těch spolužaček z tehdejší doby potkal a říkám si, už je to dobrý, už je ne. Chápu. Petr Kotwald jako Petr Kotwald. Peťo, děkuju. Ahoj a nezlob se, čau. Děkujeme.
Takže on prostě teď odejde a já si to vyžeru, jo? Ano, ano. Ty teď budeš bodován. Já to měl přesně v obráceně, já měl přesně do dneška, kotoval to docela rád a od teďka se to celý změnilo. Tak. Tak, já myslím, že je nejvyšší čas tě přidat porotě. Jakube. Ach, pane Vinetu. Tato ikonická píseň, to je hymna všech hledačů ztracených zemí, jako Atlantida, Kalimantan, Mumulen, že? Kdo by to nemiloval? Zdej z naší poroty tuto píseň miluje Ivan nejvíc a už se těším, co o tom řekne. Já jsem byl spokojený, jenom byl jsem jako vyděšený najednou, protože já jsem čekal, že to bude jako, že to jako radostná píseň, ty jsi byl jako vyděšený výraz, to bylo z toho Péti, jo? No tak, já jsem si první půlku užíval, až přišel, ale... Pak mě to vyrazilo nech a trošku se mi sevřela prostata. A co se těšil, on tam má v takových jako určitých jako fází, takový jako psychedelický, jako no tohle z toho. No. A to jsem čekal, že ještě až víc, to chtěl naprat. To by bylo potom zesměšňování interpreta, jo. Pro mě, já jsem to chtěl odvíst úplně v exaktně precizní verzi, aby byl jakoby ta... kopie k nerozeznání od originálu. Tak v tom případě to se ti ano. Povedlo. No? To se ti určitě povedlo. Zaplať pán. Děkujeme. Ivi. Ivo, teď se těším. Miluje. Alešku, bylo to fantastický, to bych řekla úvodem, ale nejvíc fantastický na tom bylo, že jsi byl chvilkama jak malý dítě, který jako ještě tu písničku neumí, ale vždycky zaspívá ty poslední slabiky. Námo. Len, mal, jo. Ale to... Je, hele, viděli jste někdy nasranýho Kotvalda? Počkej. Já jsem snad jasně řekl, že to byla věrná kopie. Ano. A pravdou je, že reálně s touto choreografií, ve které si postupoval podobně, to vlastně technicky nejde udýchat a zaspívat dohromady a zatančit. A mně se to fakt moc líbilo a myslím si, že to byl tvůj heroický výkon. A určitě... Když tady teď není, no. On to nikdy naživo nespívá. Já to vím. A proto to no. Oceňuju, byl jsi fantastický. Se nedá prostě udýchat a tančit prostě. No nedá, a kde na to zvládla? Janku? Já vůbec nevím, co mám na to říct. No. My jsme se tady, než to začalo, tak jsme si říkali, že by bylo dobré, bychom to hodnotili takovýma jako prima trefnýma slovama. A já jsem se nějak díval tady na předsedu a napadlo mě slovo koherentní a zjistili jsme nikdo, že nevíme, co znamená. Mně to dneska přišlo takový koherentní. Děkujeme. Trošku konkluzní. Evičko. No já nevím, já jsem z toho nějak koherentně vykolejená. Ty jsi jeden z lidí, proč jsem sem šla, já tě miluju. Vidím, že tady z tebe dělají blbce. To nejsi. A je to velmi podezřelý, že ti dají paruku, jakou nosil ten druhej, Hložek. Přitom ty pod tím máš toho Kotvalda. To je jako divný fakt, ale... Já už jsem dělal jsem za Gorku, teď jsem, a protože nejsou peníze, tak jsem dělal Kotvalda s Hložkem najednou. Takže je to hat-trick. Je to hat-trick. Ale Háma jako Zagorová Kotvald Hložek. Více videí zdarma na novaplus.cz.